No, teď sami nelouví. Mommy. I'm afraid of the monsters, Mommy. They're gonna get me. Honey, you know monsters don't exist. But I'll leave the light on and the door open, okay? Get some sleep, sweetie. Ježka, rede, je to toto. What you can do, right? Susan, that's no little girl. That's Susan, that's a monster. Don't you dare talk about her like that. The things that are happening around her, they're not normal, and they're getting stronger. For the love of God, Susan, what's to stop her from turning on us? Oh, don't be ridiculous. Susan, that thing is like an uncontrollable animal. We have no idea what it's capable of. Look, we have a demon living with us right under our own roof. Susan, this is going to stop, and it's going to stop now, before we end up crazy or dead. We agreed to look after a little girl, Susan, but not this. Not this. Ty mi říkaj, démon? Ty mi říkaj, démon! Bych ti takrát něco spravil. Zasnažím iba moju malú au. Moju malú Judy iba chrániť, rozumíš to? Ty mi zmetek. Takže prevalím, to väčšinu robím a ja na posteli hento. Prevaluj sa z jedného boku na druhém. Co je toto ale? There's no reason to be scared, Eden. We're going to sleep and nothing is gonna happen. Zase bržajíčka. Dobre, necháme žajíčka, trošku sme sa ukludnili. Mali sme ísť hajat. Wow. Takže... Jaký príšery fakt existujú, ty kokos? Toto je rádny bordel. To sú... Som zvedavý, jak sa to vyhalúzi. Jody. Get up. Huh? What's going on? Get dressed. I'll explain in the car. Vypadáš slušně, Jody. The DPA has launched a program to study the other side, the Infragold, as they call it. They've created a condenser, machines to open a rift to what lies beyond. They've opened a passage? To Aiden's world? Something happened last night. Entities got through the rift and we couldn't shut down the condenser. Everybody in the building was slaughtered. None of the rescue teams came back.
They called and asked for your help. I told them you were just a child, that it was too dangerous. That they know only you know how to deal with what lies beyond the rift. Wow. Jody, if you don't want to do it, just say, and I'll take you back. It's all right. I'll do it. Oh, tak jo, jdeme na to. Nathan, this is crazy. You can't send her in there. What are you thinking? You don't understand. She's the only one that can stop this. Cole se nás zastává, nechce nás tam pustit. Is that the girl? It's okay. I'm sorry, miss. She can't come. She can go. Oh, I'm sorry. Oh, I'm sorry. Problém? Dobré, jedna nemůžu. Wow. What is she doing? It's going to be okay, sir. What could that be? They're not telling us everything. Wow, nestíhám všecko čítat. The condenser is in the lower basement. You need to find the control room. That's all they could tell me. Jody, the entities around the rift, they're not like Aiden. They're from the depths of the other side. We know almost nothing about them. I've been living with an entity that I know nothing about since the day I was born. Tak jo, no. To je slična. Pohoda, Nightmare. No problémo. Tak jo, jde, ne? Ty, průzkum, jo? Ty, poněvadž máme takovouto... Bojsku, je, krev. Paráda. Ono, že bych to mohl vyřešit tady. Všecko zajde, ne? Vidíme, tady můžeme něco spravit. Něco jsme vybavili, tady je trojka, tam už jsme to nepustí, dobré. Kde jsou? Dobré, takže toto je zřejmě maximum a toto se muselo i spravit. OK, I believe I could touch the sky, to je maximum. Kde jsou? Ježiš, já se zastrácil. Tak jo. Uvidíme, co na to poví teta Jody. Jaká je moc moc, ani teta není. I don't know about you, Aiden. But I'm scared. Já se také bojím. A ta mužka mě tu stále irituje. Takže já si toto prohlédnu ještě takto za Aidenem. Bonus! Pot. Yeah. Tak, máme bonus.
My se musíme zřejmě dostat tam k tému výtahu. Jak se tam jde ještě, mi prosím vás povedzte. Kdybych měl jít tady, mám pleca. Tak jo, já jsem zabludil, bože, to by nebyl ujo dárka, by nezazdobudil. Já nic nevidím. Momentálně to tmavé jako prasa, čekám jumpscare někde, 100%. Aha, to je sklo. Tak si to obejdi. A jdeme po stopách krve. Jo. Lift. A můj bože, budeš na to reagovat? Asi ne. Tak jo, můžeme si privolat výtah, či privoláme si ho sami. Vypadá to, že privoláme si ho sami, tak se zvezeme důle asi. Mačkám. Křížek jako dvě síly. Kesličné nožky. Ta mužka mě to fakt šere. Hop! Pohra, to je iba mrtvola. Klid. Klid, Jody, jo. Pohra, jo. Jsi v pohodě? Nějak umrel, jo? Zabil tě kufr! A určitě to byl ten kufr, co je důle! Zabijácký kufr! Zabijácký kufr! Ani nevíte, jak to je otravné, ta mužka. Tady... Prostě... Když se koukáte na toto, ale vidíte něco malého, že vám tady takto něco vlozí. To je fuj, humor. Tak jo. Rozhrajeme nějaké myšlenky. Tak jo. A ona mi schválně ta mužka bude... Čekaj. Bude vlozit po okraji. A tam už to bolí, tam už to bolí. Tak jo, koukneme se. Tady. Go, nothing but death in there. Fuj. Vstávaj, Jody. Vstávaj. Otáhni ho, otáhni ho, otáhni ho, otáhni ho, otáhni ho. Fuj. Prosím, nezabíjajte mě. Tak jo, jde ne. Víš tam hodit čučku? Zase to bolí. Ne, ne, ne. Koukněte na to. Ten křik jaký vystrašená, to je brut. Ne. Necháš mě?
to je, ale tady jsou ještě pojistky. Nevím, zničil jsem všecko. Tady toto nejde zničit. O, tady něco je. Tady budou informace. A nevím, proč jsem to urobil. Aha, já už nemůžu. Fuj. Dobré, jdeme do tém, potem. I know. I can feel it too. They're here. Stay close to me, okay? Nevím proč, ale asi si připravuju cestu. Dobré. Teoreticky mám připravenou cestu. Nevím jak, ale já to najdem prostě fakt. Tak jo. Jdeme zjistit, co se stalo tady u Jovi. Něco škaredé, fujky. Ještě tady jeden, jo? Tebe co se stalo? Tebe co se stalo, tak. Tak, načerpaj tu energii. Dobře, to jsem musím naučit. To jsou nějaké černé antihmoty, hento. Tak jo, není tu. Něco? Vypadá, že ne. There are ducks in the ceiling. Hop. Hop. Tady bude taky hnusný jumpscare někde. Ajde ne. Umíráme, alebo ne? Počka. Třeba tak se můžu hrát s tolama? Ne, dobré. Můžu toto? Hen tady je někdo. A to já se chci jít podívat. Nechrchli. Tolko. Bude ti zlé. Je nějaký bujo, doufám, že mě nedožere. Běž do prdele. Fuj. Powerful concentration of energy, which allows us to open a temporary bridge.
nějaké chapadla. No, uvidíme. Nějaké chapadla, tady jsou černé. Nechrchli tolko, Jody. Tady ty zlé. Wow, vypadá násodovka. Počkej, ještě ne. Ještě tam je něco. Pohrajeme se s automatama, nevím. Nevím proč, ale mám taky pocit, že si robím světlo a oni na světle nemůžou. Nevím proč, iba tak. Taky divný pocit z toho mám. Tak a... Čerpi do této hlavy. Tak. Au, to asi bolelo. To asi hodně bolelo. Jak se dostanu do štírky, ale tady je u jeho hasič. Tak jo, pojď, načerpáme tvoje, co ti stalo. Tak, čerpaj. Tam! Au. Je na ten hasičák, já o něm vím. Au. Dobré. Je trošku žavý, co? A teď! Hasím! Jsem hasička! Dobré. Přesně takovou smrti bych nechcel skonat. Uhorání. To už si vydá humus. Si berte, když se jíma popálíte o něco trochu. Jak to bolí. Tak jo, a jde ne. Máš tu něco na práci? Tam. On žije! Proč mě taky byl pocit, že nejná dlouho? Počkej, tady. Jen tam je chalaň. Neplač, neplač. Dobrý, dobrý. Já ti pomožu. They invaded the laboratory. Creatures from the depths. I managed to hide, but they're still here. I know they're still here. Try to get to the elevator. It's working now. You should be able to get out. You're staying here? But those things will kill you. I'm not alone. We always face death alone. Oh!
wow, to jsem trošku nečekal toto. Jak se do něho ta ona... Wow. Au, to bolelo. Ajde ne, prosím, pomoz mi. Do prdele, zlá strana. To si ubí srandu. Ale no tak. A? Chytel? Nezvládá na nohy, co? Už nemůžeš na nohy, protože ti horá, co ty? Mám rde jeden. Co jsem měl spravit? Pohodě? Jako byste si to vychvíloval. Někdy nepoznám, která to je, co je jak strana. Přesně takéhoto něčeho jsem se obával. Kde je? Je tady. Že tady je strýc jeden. Musím čekat, že se prevtěli do něho. Neplač, Jody. To bude v cajku. To bude dobré. Opatrně na pana vojáka. Tak jo, zjistíme, co se tady děje. Tak, no čekaj. Wow. Takže vlastně dokážu to, co Aiden. Stay close, okay? Ne. Dobré, tam to bolí. Tak jo. Neserte mi, já mám Aidena. No. Wow. Dobré. Trasu. Ono mě to škrtí. Mrcha jedna vyjebana. Fuj. Jaké laňušku tady takto. Finty na nebudu. Však počkaj. Aiden. Dobrá. Dost zima vypadá to být.
The condenser is close. I can feel the echo on the other side. Let's take it really slow. Maybe we can slip through unnoticed. OK, páni a dámové, já se tady s váma rozloučím, protože takže jak se vám toto videjko líbilo, tak ho ohodnoťte, podle se určitě like, odběr, koment, budu rád za každou vašu rebeliu a váš drahocený čas strávený při tento videí. Majte se krásně, píšte básně, čau, kivávky, revalanti, mňau!